Takže ahoj lidi, vítejte u mého nového videa, tady na nejnovější verzi, jo. Protože dneska nebudeme hrát hardcore, ale zahrajeme si Cubecraft a zahrajeme si tam Bed Wars. Jo, jako já moc nejsem dobrý v PvPčku a mám tady jenom tenhle server, protože mám nový účet, nebo spíš nový počítač. Není to jako žádná herní mašina, ale Minecraft to roztáhne. Takže já si zapnu Bed Wars Teams of 2, takže tady budeme ještě s někým, dobře. Ale já moc PvPčko teda neumím. Ale podle toho, kdo tam bude, asi tam budou nějaký profíci, tak to nezvládnu asi. Ale asi tam budou nějaký jako normální, tak ty bych možná dal. Jsme tady ve hře za 5, 4, 3, 2, 1 a jdeme sem kať. Takže jdeme rovnou pro ty goldy, který nám tady týpek sežral. To dává nějak rychle, ne? Když jsem to teda hrál předtím, tak to takhle rychle nedávalo. Nezměnily se i ceny. Třeba meče furt stojí stejně. Já ale si koupím tady sekeru. A budu si kupovat meč, až si tady to vyupgradenu tam v tom druhém na sharpness. Takže si tady zatím koupím nějakou vlnu. Jo, ten. OK, toho jsem dal. Mám tu 5 diamantů a on po mně hodí určitě tu fireball. Aha, to je super. OK, tady toho borce zabijem. OK, skáču do vojdu, ničí nám postel. Takže, hele, nám postel ještě nezabili. Tady ten borec nám zničil postel, jo. Takže jsme v prčicích. Skočím ještě sem, protože postel už chránit nemusím. My si tady můžeme. Sakra, já jsem si chtěl jít ještě pro těch dalších diamantů a těch mám nad 20, že jo. Tak, že tak. Koukej. Upgrade, sharpness. Tady, aha, to je 20 diamantů, tak to je skvělý. OK, takže jdeme si pro ně a jestli jste tady slyšeli nějaký zvuky v pozadí, tak to byla moje myš, už jsem si tady dal podložku. Já jsem na ní měla nějaký věci, takže jsem nemohl. OK, takže si jdeme koupit ten chestplate. Koupili jsme si i helmu, jo, podívejte, jak nám sluší, jo. A žlutý tu jsou už jenom. A oni jsou tam dva proti mně jenom. Sakreš. Vyhýlovat. OK, spadni, do vojdu. Dohýlovat, pryč. A jde pryč. Ježiš, to jsem to udělal. Pryč, dohýlovat. Sakra. Proč nesprintuješ?
Kde jsou? On tu týpek kavkuje. Takže ho tady zabijem. Ne, mě nebudeš zabíjet. Bohu. Dohýlovat. Dohýlovat. Dohýlovat, pryč. Ten jeho spoluhráč mu vůbec nepomáhá. Takže pryč, kámo, co si myslej? Oni jsou tak špatní, nebo co? Sakra! Jestli vyhraju 2v1, tak to jsem se jako mega zlepšil. Je po jednom, ne! Dohýlovat. Pryč. Dohýlovat, pryč. Proč nemůžu sprintovat? Tady ten fight je fakt napínavej. Počkat. Ne, já jsem ji mohl hitnout. Sakra. Takže čau lidi. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a já se s váma musím rozloučit. Ale ještě předem bych vám chtěl poděkovat, že jste mi dali 300 zhlédnutí na mém prvním videu. A už přes 15 lajků, už nevím kolik to je přesně, ale doufám, že tam dáme aspoň 20 a že tady na tomhle videu dáme hranici 15 lajků, jo? Takže čau!